pátek 14. listopadu to v Lidovém domě doslova zářilo hudebními osobnostmi. Kbelská společnost Gulash Production zde totiž uspořádala koncert Jany Uriel Kratochvílové, která hrála se skupinou Illuminatica. Kromě Jany Kratochvílové, kterou znají čeští posluchači především díky písni V stínu kapradiny, tak mohli návštěvníci koncertu vidět za bicími Jiřího Hrubeše, který hrával v Pražském výběru, a na kytaru válel Zdeněk Juračka, kterého lidé znají z Vítkova kvarteta. Pro diváky si kapela připravila hned několik překvapení. Kromě dvou premiérových písní Illuminatica připravila pro fanoušky z Brusunové CD Ritualika, které bude pokřtěno až 20. prosince. To je tak čerstvě vytisknutý Ritualika, že jsem to neviděla já ani nikdo až teprve pět minut před koncertem Ritualika. A jednak budeme dělat premiérové písničku Matrix. Dvě písničky, hned ty první jsou naprosto premiérový. Nechte se překvapit. Diváků sice přišlo o něco méně, než organizátoři předpokládali, ale všichni v sále si specifickou show ještě specifičtější Jany Uriel Kratochvílové užívali. Účast je celkem hojná, čekali jsme víc lidí. Docela jsem překvapený, že ty lidi nepijou, asi žijou z jejího zpěvu nebo žijou energií z vesmíru. Je to fakt jako hrozně zajímavá sorta lidí. Organizátoři z Gulash Production připravovali koncert přibližně 3 měsíce a jejich úsilí ocenila svým jedinečným způsobem i Jana Uriel Kratochvílová. Na to, že jsme vegani a vůbec guláš nejíme, jenom veganský, tak došlo úplně k unikátnímu spojení. A je to úplně fantastický, protože ty vibrace se prolnuly a došlo k něčemu kosmickému. Jo, guláš, ano! Další koncert se v Lidovém domě uskuteční už 12. prosince. Bude to zase jako obvykle Špejbl z Helpers, Revival ACDC, takže se na to můžete těšit. A příští rok chystáme kapely jako Alkohol, Harley, Thor, Škvor, Vohnouty. Termíny koncertů se dozvíte mimo jiné na stránkách www.lidovidumkbeli.cz nebo na www.goulash.cz.